Oni vůbec nemají ty vole, jako půd sebezáchovy ty vole s tím kočárem. No tak ty jedeš kámo na červeno. On veze ty vole 30 lidí. A úplně suverénně si s nima vole pojede na červenou. To mi jako vysvětlete, jak tohle může si někdo dovolit. Ty vole. Ty vole, tak. Ty pičo. Tak ty seš mimo, viď? Ty děláš prdel. On to jako projel, jo? Vole, kdybys to třeba rozjel, vole, ty pičo. Ty oni tady jedeš. A zákaz zastavení, jo? Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu.